Vstávat a cvičit, dámy a pánové, je krásný slunečný den. Ptáčkové zpívají a udělal si speckoidní snídaní. Pokoj a kuchyň se krásně uklidil, jak ti máma nařídila. A teď ti nic nezastaví vydobít si pár ranked her a šplhat dál po hoře jménem Solo Q. Damn, tohle je borec, který si včera vyklopal. A je asi z toho hodně med. Popřeješ mu krásný den díku vzdání, jelikož to je nejbližší svátek a půjdeš se svým životem dál a zapneš Solo Q. Dostaneš se do hry a máš last pick, tak si řekneš, let's go, dojdu si pro vodu. Než ale půjdeš pro vodu, tak co vidíš v chatu, je topař, který se zeptá, jestli může nabit. Pro vodu jdeš přesně 5 sekund a najednou, co vidíš v lobby, je sorka v džungli, disco nunu na midu a topař, co furt opakuje anglický slovíčko kiss, s tvrdým i. A ty se ptáš jako PTK v roce 2017. Já jsi se posral, kam jsem se to dostal. Jo, počkej ještě předtím, než se dostaneme k videu. Tak minulý video jsem vám dal nabídku, že pokud tam hodíte 10 lajků, tak udělám druhou část. A vy jste ho dokázali dosáhnout na neuvěřitelných 25, za což vám všem hrozně moc děkuju. A tohle mě opravdu táhne dál. Takže pokud chceš, tak napiš do komentářů například byl jsem tu, nebo něco takový. A pokud se tenhle kanál dost rozroste, tak pak budeš moc flexit na ostatní, že si mě poznal ještě dřív než ostatní. Je to reálně win-win pro obě strany a děkuju a teď si užij video. Jo, vítám tě u dalšího videa. Dneska si uděláme druhou část Toxicity v League of Legends a rozebereme si to následovně. První je Toxicita v Champ Selectu, druhá je Toxicita ve hře a třetí je Toxicita v postlobíčku a na konci hry. Nebudeme zdržovat a pustíme se hned do toho. Toxicita v Champ Selectu. Jediný typ člověka, co se tady rozeberem, je pust mě nebo budu zlej. Typ člověka pust mě nebo budu zlej je ten člověk, co dostane autofill a hrozně bude narážet na tu jednu roli, co hraje a nemá jí. Teď nevezmi to špatně. Je kompletně v pohodě se zeptat o svoji roli, pokud dostaneš autofill. Ale co není v pohodě, je začít tomu člověku vyhrožovat rundownem, nebo že ho zbije, jak mě bude mít poměr s jeho matkou. No, určitě chápeš pointu. Pokud se ale přihlížející a vůbec se dělo netýká, tak bych doporučil to buď dočnout, protože takhle ta hra začne už v takový násilný náladě a tvoji spolužáci se spíš budou zaměřovat na to, aby si boostli ego, než zápas v League of Legends. Pokud to ale nedožneš, tak buď si budou celou hru dopisovat psanička, nebo budeš mít Yasua na supportu, anebo v úplně nejhorším budeš mít Soraku v džungli. Co se týče ve hře, tak toho je opravdu dost, tak se to pokusím pokrýt toho co nejvíc, za co nejkratší dobu, co to jen jde. Jako první si řekneme o friendly trštolkeři, který se nejvíc objevují na top lane, a je to hlavně u matchupů, který jsou extrémně o skillu. Takže například Kameo proti Fioře. Přičemž se navzájem trštolkují, ale na konci si stejně napíšou GG good fighting. Protože sami ví, že přežívali s minimem životů, a že ten společně strávený čas na osamoceném ostrově jménem Top Lane byl i docela zábava, což je vcelku wholesome. Další máme NACL, neboli Sul, což je něco, co potkáváš na denní bázi a je to vlastně o tom, že je někdo zbytečně salty. Což znamená, že pokud se někomu nedaří a je například 0-3, tak bude dostávat nadávky o tom, jaký je waste of space. Klasika, potkáváš to prakticky každou hru, si myslím. Potom tady máme internátní hráče, který mají potřebu permanentně skákat do enemy týmu a zajistit tak jistou prohru. Určitě znáš takový ty lidi, kteří jsou přemoc agresivní a prostě půjdou fatit cokoliv, i když je úplně jasný, že to nemůže vyjít, tak to jsou oni. Můžeme se ale přesunout na maturanty ze slohu, který zapli hru lolka, aby ji nehráli, a místo toho si dopisovali o tom, kdo je horší. Což je docela dost ironický, zapnout lolko a pak ho ani nehrát. Pak tady máme klasický jungle div, kde prakticky všechna vina jde na junglera. Pokud hraješ jungle, tak se s tím určitě dost jako stotožňuješ, že jsi na druhé straně mapy
a tvůj topař je extrémně vypušovaný, nemá vizi a umře. A klasicky za to můžeš určitě ty, protože jsi jungler. Skoro před koncem se tady ještě povíme o supportí specialitě, a.k.a. táta odešel pro mlíko, a jde vlastně o tom, že se něco pokazí na botlane a support prostě odejde a už se nevrátí. Ano, za support by si měl roamovat, ale ne takovým způsobem, že budeš plakat a budeš danit XPčka na topu. A jako poslední tady máme speedrunnery na červený koberec, kteří prakticky ztratili všechnu naději a ty hrůzy, co zažili, tak teď posílají na ostatní. Takový lidi myslíme, jako jsou avkeři. A nebo rundownere. Alakmar! Na konci hry klasicky potkáš 0-8 hráče, který dostal kompletní carry a napíše GG easy. Gratulace kamaráde, určitě neprohráš další 3 hry po téhle hře, jelikož jsi vyboostěný. No, tak hlavně, že to bylo easy. A co se týče lobby, tak tam uvidíš někoho psat, ať je nezapomenou reportnout junglera nebo jakoukoliv linku. A je to taky taková klasika, kterou každý asi zažívá dennodenně. A pak tady máme poslední, to co tě nejvíc vytiltí je... Ale alespoň to je vtipný. Ještě nakonec tohohle videa bych chtěl říct, ať nejsi toxic. A neříkám to jen protože, hry mají být zábava. Nevadí, že jsi byl 0-10 v 10. minutě, alespoň to byla sranda, hahaha. Toho člověka stejně už v životě nepotkáš. A je normální cítit se naštvaně. Ale musíš si uvědomit, že ti ho reálně nepřinese žádný benefit. Ten člověk, který ho by si flamil, za to třeba ani nemůže. Může dostat špatný matchup. Dostávat permanentní genky od junglera a na 99% to nedělá na schvál. Místo psaní, ať ho reportnou, tak se pokus pomoct, pokud můžeš. Nebo pokud dá kill, tak mu napiš roleplay, protože toho boostne. Nehledě na to, že teď je reálně každá hra vinnable kvůli bounties. Tuhle hru hraju už zbytečně moc dlouho a vím, že mentální stav opravdu rozhoduje hry. Pokud se stotožňuješ jako toxic hráč, tak bych ti radil přestat, protože stejně lolko všichni hrajeme jen kvůli rankedům a jediný co nás zajímá jsou výhry. Pokud do svých her přineseš víc pozitivity, tak ti garantuju, že tvůj win rate půjde nahoru. Tak a tohle bude vše pro tohle video, pokud se ti ho líbilo, dej like, odběr, pokud ho ještě nemáš, nezapomeň na ten komentář, aby ses tady podepsal a uvidíme se u dalšího videa. Čus!